Prabhupádu předvat. Umění, logické debaty, vědecké cíle života a také zákon a řád, morální pravidla a slavné hymny, bhubhuvastva se projevily z Brahmových úst a pranava omkára se projevila v dílo srdce. Hare Krishna. Takže, velice pěkný věr, teď mluvíme o, vlastně, o druhotném tvoření, pan Brahma. Ale nesmím zapomenout, že pan Brahma je inspirován tím, Krishna samotným, že? Takže ona se to všechno zjevuje, tak jak má. Pan Brahma, když je oddaný, on je oddaný, náš Brahma je oddaný, tak on následuje vlastně všechno tak, jak to Krishna chce. A on takhle jedná i vlastně v tom stvoření. První nevěděl, co dělat. A jediné prostě, na co si dokázal vzpomenout, dostal inspiraci ze srdce, prostě nějak naslouchat, co mám dělat. Ne. A teda Krishna se mu zjevil jako zjevil prostě jako sám, ne? Vlas, jako vlas. Tapa. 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 Meditace. Tapasya. A prostě dám podstatu. A co v té meditaci, čeho on docílil? Že byl schopen víc naslouchat. A pak nasloucháním dosáhl poznání. Teď to realizuje. Teď, jak on jedná, jak se věci dějí. Takže to prostě na základě toho jeho poznání. Takže my vidíme, že všechno pochází od Krišny. Tam není nic, co nepochází od něho. Moralita. No. Zákazy, příkazy. To vše pochází od Krišny vlastně. Takže tam není čeho se bát, naslouchat příkazům, zákazům, následovat. Zákony jsou o to, aby se porušovaly. Ale když nějaké zákony jsou prostě jako nemají souvislost s písmy, tak bude těžké i následovat neustále, protože to se bude měnit. Ale Varnashrama dharma je založena na Sanatana dharma. Sanatana dharma. To znamená věčná dharma. Tak tyhle zákony má cenu následovat, protože mají účel. No, tak já toho docílím. Jak docílit toho, že nějakým způsobem my budeme následovat. To je jedna věc. A protože to už jsem probral asi párkrát, že vzdělání má tři úrovně a vlastně čtyři. Shravanam, mananam, nididhyasanam. Tři úrovně. Tak nějak naslouchat nebo nabrat
vědomosti. Nabrat vědomosti. Potom to rozjímání. Jak jsme říkali to? Deliberation. Bylo hluboké rozjímání věci. Nevidím, tak často řekne. Deliberation. Contemplation and deliberation. Contemplation je rozjímání. Deliberation jako hlubší. Někde to, s někým jsme to probírali, že jsme došli k nás nějaké hluboké rozjímání. Ten rozdíl je vlastně v tom, že rozjímání je bez macera nad čím. Nad čímkoliv. Ale jako to hluboké rozjímání, deliberation, je hlavně jako přemýšlení nebo to rozjímání nad tím, jak to použít. Což je rozdíl. Někdy. Většina. Tak mananam je teda jako deliberation, je to hluboké rozjímání. Na základě toho, tak pak můžeme dojít k tomu poznání. Nirvidyasanam. To je vlastně náš cíl. No. Ale ty tam je ještě čtvrtá úroveň. A to je ta úroveň, kdy jeden sdílí své poznání s druhým. Kázání. No. Učit. Když učitel učí, tak on učí. A žák se to. Žák studuje, nebo se učí taky. To není rozdíl mezi tím? Studuje, jo? A taky se může učit, že? No, tak komu prostě káže a učí. Tak to je ten čtvrtý stupeň. Sdílet. Poznání. Ne znalosti. Znalosti taky. A hlavně poznání. A každý by měl být dychtivý. Snažit se dělit to poznání. A hlavně přijímat. Být schopen naslouchat prostě, no, pozorovat. Tím si můžeme ušetřit strašně hodně času. No a teď, teda, to je poslání odany. Speciální. Že odany, tak hlavně teda v dnešní době, v dnešnímu systému vzdělávání, tam se to očekávat nedá. Protože to moderní vzdělání je založeno na šravanu, na znalostech. A velice do hloubky. Jenomže ta encouragement, povzbuzení, tam není nějak, nepovzbudí ty žáky k tomu, aby vlastně se snažili přemýšlet nad tím, jak to použijou v životě. To znamená, manam. Na vyšších, jo, třeba jako na těch vysokých školách, tam může jako to více na to dbát, tam musíš prostě fakt se pohrožit do toho, používat, studovat, research. Zkoumat. Prozkoumávat.
a meditovat nad tím, jak to aplikovat. Ale na nižších ne. Protože na nižších se považuje jako to, co jsou děti. Je naučte prostě jako ABC a potom s ním bude jednat. Což je veliká ztráta času. Co ty děti. No a tak, teda my bychom se měli víc zaměřovat na mananam a tím automaticky vlastně docílit aplikaci, docílit nididhyasana. To je možné tím, že dokážeme spojit naše znalosti a hlavně teda filozofii s naším životem. Není to automatické. Hodněkrát je slyšet Bhagavatam, no, to je staré, neaplikovatelné. Je potřeba něco moderního, něco nového. No. S tím se nedá být. Jo, je to pěkné poslouchat nějaké příběhy takové, to je, ale prakticky musí být realistický, ne? Realistický, no? Realistický? No, ale to je právě jako tou nevědomostí, že nevíme, jak to použít. Jak to vlastně, jak spojit to filozofii s naším životem. Někde se může naučit filozofii, no, recitovat Bhagavad Gita, no, back and forth. Od předu do zadu. Tam i zpět. Ale vůbec nemusíme mít ponětí, jak to použít v našem životě. Můžu odříkávat verše, no. Ale co to pro mě znamená? No. Potom je to vlastně umění. Ale tak my se musíme fakt naučit, jak to použít v našem životě, dosáhnout realizaci a ty realizace sdílet jeden s druhým, tak abychom docílili vyšší poznání. No. Taky si můžu myslet, že no. Když jsem dosáhl nějakého poznání, tak to je všechno. Tak jsem teďka úplně dosáhl jsem nejvyššího poznání, tak jsem kdo? Člověk nejvyšším poznání? Učenec? Absolutní učenec? Namyšlený? Pyšný? No a potom spadne ředine. Potkání toho, kdo není, kdo je lepší než on. Vlastně dividem vyšel challenge vyzvat Krupan se na ten gospán. Tak je mu podle hřebíně. No, ale tak my bychom s tím poznání, bychom neměli být víc a víc pyšní, ale raději větší a větší touhu se podělit. A to je podstata vlastně teorie, to je podstata života odrané. A teď jak si to aplikovat, v jakém ašrámu, v jaké situaci, to se může lišit. Ale musíme rozpoznat, teda co je princip a co je detail. Principy máme dva nejdůležitější principy, ale těch všechno se rozvíjí. Neustále myslí na Krišnu a nikdy nezapomíná Krišnu. Příklad zákaz.
No. A od toho se rozvíjí všechno. A aplikovat se to musí. No, podle situace. Ale nesmíme nikdy jako... No... zapomenout, nebo prostě... splést. Ten princip ze Thailand. Má potom aplikace je mnohem jednodušší. Třeba příklad. Princip. Poledne i prasádom je oběd. Nebo primátor, nevím. Je oběd. Prasádom tam musí být. Prasádom se musí obětovat božstvům. To je princip. Co se obětuje božstvům? To už může být detail. Dneska to může být čapaty. Zítra to může být rýže. A potom musím obětovat božstvům určitou dobu Bohu. Ale jak to aplikovat, co a jak, to se může měnit podle času a okolností. Místa času a okolností. Ale nemůžu tedy dneska neobětuju. Potom poruším ten princip. To už není dobré. Že Prabhupada tak to říkal jeden takový krásný příklad. Tam byl jeden veterinář. A on si jezdil a léčil zvířata. Jezdil takhle po těch farmách a všechno to. Jednou, a on měl svého pomocníka. Ten pomocník, on jako pomáhal, on nebyl veterinář, ale prostě pomáhal. Jednou přišel k nějakému případu, tam byl nějaký kůň a on spolknul melon. Malý melon. A teď co se stalo, to se stalo v krku. Tak on, ten veterinář, on tam prostě jako přišel do toho koně, tak teď říkal tomu majiteli, no, přines mi kladivko. Dal kladivko. A on prostě takhle rozbil ten melon v tom krku. Polknul v pohodě. Byl zdravý. Po určité době ten pomocník, on se trhnul. A tak či prostě si udělal svoji vlastní kliniku. A on pak jezdil léčit a léčil ty zvířata s kladivem. Tak jeho úspěchy nebyly velice příznivé. A lidi si stěžovali, ale on říkal, no, já jsem se učil tamto od mého veterináře. No. A on je velice uznávaný. Co se to učil? No. Tedy zabíjí zvířata, tak prostě kladivem říká, že je léčí. No. Teď došlo k tomu. No, jsem ho viděl, tak to léčil to koně tím kladivem. A vylečil ho. Co byl ten princip? Co byl detail? To si musíme vždycky vědomit toho, že my víme, co v té naší situaci je princip, co se nedá změnit a co je detail, co se dá změnit. A nemíchat. No a potom se můžeme teda pustit do čehokoliv. Se můžeme pustit do výchovy dětí. Se můžeme pustit do rané služby. No. A to je postata. Je právě jako tím rozjímáním.
hlubokým, hlubokým rozjímáním. Jak použiju tu vědomost, kterou mám v téhleté situaci. Tady znám něco z Bhagavatu. Něco znám prostě od maminky. Něco mě naučili učitelé. Jak to skloubit dohromady? Tak, aby neporušil ten princip v té dané situaci a aby dosáhl toho nejlepšího výsledku. To je velice důležité. Je právě jako možné na základě poznání a dychtivosti dosáhnout většího poznání. Takže jako rodiče, taky bychom, rodiče, učitele, bychom se měli dělit o své poznání s dětmi. I mezi sebou sami taky. Ale poslání je hlavně jako o těch dětech. To znamená věnovat čas. Nečekat na to, až děti budou dospělé a pak je učit. Je potřeba učit hned teď. Učit důležité samskárama. To jim pomůže vlastním příkladem. Takže jako společnost vysvětlit, snažit se pochopit, co je jeho povaha, tak aby se to dalo jak nejlíp nepoužit, ale navést guide. Navést ho k tomu, aby se to dalo, aby se ta jeho povaha dala, měli použít Krishna vědomí. A děti nemají ještě úplně rozvinutou inteligenci. Tak jim přijde. Inteligence dozrává, no, pro kluky, no, už jsou 25, pro ženy dřív. Ale do té doby je potřeba prostě je vést. Ne je odbývat. Jednat s nima, jako, ne jako s dospělýma, ale touto budoucí dospělý. To znamená, že co do ní dáváme v té době, když oni jsou ještě děti, pro ně je to mnohem jednodušší přijmout. Ale když dáváme něco špatného, tak taky je jednoduché přijmout, pak se těžko bavit. Proto musíme velice obezřetní, jak my se chováme. A když my vlastně nám na těch dětech záleží, tak potom je to víceméně je to jednoduché, jak se starat o dítě. Jestli fakt mi záleží na tom, aby z něho něco pořádného bylo, tak potom ten čas, který věnuju, to úsilí, které věnuju, to se vůbec ani nějak neprojeví, to se nějak neprojeví, to je jako samozřejmost. Pak to jde. Ale zase, nesmím si splést princip detailnější. Čia Prabhupada taky napsal jednou jedné Mataji, no, ona byla nějaká Pujari v Americe. Takže teď má dítě a tak prostě to dítě chce dát někomu jinému na starost, protože ona je head Pujari, takže jako to se mu zjistila do božstva. Čia Prabhupada jako ne. Ty se musíš posílat dítě. Takže ta starost o ty božstva musí jít stranu. To je podstata.
musíme dát čas těm dětem. Musíme se o ně postarat tak, abychom mohli s nimi sdílet naše poznání. Musíme vychovávat. Děti nelze vypnout. A každý dítě je individuální. Musíme najít způsob. Musíme rozpoznat jeho povahu. Snažit se teda odstranit ty špatné tendence a zvýraznit ty dobré tendence. Výchovou. Tím, že budeme, no, je hlavně jako vlastním příkladem. Ale potom třeba nemůžeme očekávat, že děti jsou jako dospělí, takže když jim jednou něco řekne, tak oni to prostě budou dělat automaticky. To nefunguje. Někde se to musí říct naopak. Z různých úhlů. V různých situacích. Stokrát nebo tisíckrát. A třeba jenom potom to pochopí. Když to zrealizuju. Prostě ta přirozenost. Nature. Jako tak přirozený vývoj. S tím se nemáme nic dělat. Takže my musíme trpělivost. Ne, že jednou jsem mu řekl, ať to udělal, on to neudělal, tak s ním bavit nebudu. Nemám čas. Tak nemůžeme jako jednat dětma. Musíme mít čas. No, dobře, neudělal jsi to, prostě neudělal, co jsi nepochopil. Pojď udělám to spolu. Děti potřebují experience. Zkušenost, ale nejen nějaké slovo. Zážitek. Zážitek, jo. Zážitek. Jestli to, co oni udělají, na to mají dobré vzpomínky, tak to udělají znovu. Ale jestli ne, tak to dělat nechcou. Jsou to děti. Nemůžeme za to odsoudit. Takže když my chceme, aby oni něco dělali, tak my se musíme obětovat takovým způsobem, abychom to pro ně udělali jak nejlepší zážitek. Potom je šance, že oni se k tomu připoutají a budou to dělat. Budou to chtít dělat. A když jim to prostě uděláme jako takový zážitek, že to vůbec nebaví nebo nechce to dělat, tak pak riskujeme, že po celý život to dělat chtít nebudou. Chtít dělat nebudou. Takže třeba jako i džapa, příklad. Nemůžeme nutit. Že ty jako čentva, 16 kol, no. To nejde. Ale můžeme čentovat s ním. A oni jsou jako více, no, rozrušení. Tak musíme podle nich taky. No. Nelze s ním zase jednat, jako, no, musíš to odříkat, musíš to. No, to se nedá vždycky. Když jim uděláme ten zážitek z toho čentování, že na to rádi vzpomínají, budou čentovat. A po celý život budou čentovat. A když jim z toho uděláme jako takovou zkušenost, že prostě, když nečentuješ, vyrastaneš najíst. Tak potom prostě v okamžiku, kdy už nemusí čentovat, nebudou. Špatný zážitek, tak vůbec se do toho ne... A potom jako na zpívání mi přináší ten zážitek, tak raději dál od toho. Je to hloupost takový. My se musíme snažit jim přinést jak nejlepší zážitek. A to se dá jedním způsobem, že si vytvoříme vliv, tím vlivem vytvoříme vztah. A to není jenom o dětech,
nebo rodiče děti, učitelé děti. Je taky mezi lidma, mezi lidské vztahy. Snažit se navázat prostě přátelství. A přátelství, no jedině takhle něco může fungovat, rodina může fungovat, nebo externě rozšířená rodina. Rozšířená rodina, komunita, společnost. Tak to funguje. A všechno je to založeno na respektu. Bez respektu nic fungovat nebude. Musíme se naučit respektovat jeden druhého. Takový, jak jsme. Nikdo není stejný. Když budu očekávat, protože já jsem v něčem dobrý a všichni musí být v tom dobří, a kdo není, tak není můj kamarád. Tak asi nebudu mít hodně kamarádů. Ale když dokážu rozpoznat v tom člověku něco, čem on je dobrý. A vést to tak, aby to se dalo použít podle nás služby, pro nás speciálně. A když on pak třeba něco udělá dobře, tak se nebál prostě ho pochválit. Tím způsobem, to jsou ty samskáry taky, tím způsobem v něm vytváříme ten pocit, že on je potřebný. A když my ho potřebujeme, tak potom může říct, že vlastně Krišna ho potřebuje. Že Prabhupada ho potřebuje. A ten vztah je nenarušený. A když prostě někdo má pocit, že ho nikdo nepotřebuje, no tak se mám dělat. On se nebaví. I když udělá něco dobře, nikdo mu to neřekne. A když udělá něco špatně, okamžitě. Takže děti musí být, s ním musíme jednat bez je povzbuzovat je. No a s mnoha dospělýma zatím musíme jednat jako s dětma. Tak tam musí být. A není to špatné. Co je špatné na tom, když někdo něco třeba udělá a řekne mu děkuju. To by měl být samozřejmě. Ale kdy to můžu říct? Jedině tehdy, když k němu mám nějaký respekt. Všechno je to záležené respektu. Když se dokážeme respektovat navzájem, tak můžeme jít prostě jako komunita. Když se dospělí respektují, děti se budou respektovat. Jak respektujeme někoho, kdo je starší, někoho, kdo je equal. Sobě rovně. A někdo, kdo je prostě mladší. Ten respekt zase. Princip je respekt. Detail, jak budu respektovat. Jak budeme respektovat psa. Taky musíme mít respekt tomu celu. Ale jak respektovat psa? Nemusíme si s ním hrát nebo takhle, ale aspoň můžeme zpívat. No, a ten řík, to ty máma. Respektovat, je to duše. Je velice podmíněná, je velice jako na hluboce podmíněná, ale tím, že já to respektuji jako duši, která se dá očistit, tím, že budu zpívat svaté jméno, tak mu pomůžu, že v příštím životě bude aspoň člověk. Jedním zpíváním. Proč? Protože mám respekt. Hmyz, dá respektovat. Když je nemáme rádi, mouchy, ale stejně. No. Dají se respektovat. Ale jak respektujeme ty detaily? Princip je, že bychom měli respektovat. Když se toho dokážeme naučit,
Tak pak můžeme projít hluboké vztahy. Pak si jeden druhému budeme rádi pomáhat. Budeme přát, no, dobro jeden druhému. Protože všichni se snažíme sloužit Krišnovi. A když ten oddaný je lepší než já, tak já mu to přeji, protože já se o něho můžu učit. A když jsem závistivý, tak mu to nepřeju. A tak budu hledat způsob, jak prostě no, ho ponížit, nebo prostě jak to zrušit, tak aby já jsem byl lepší než on. Ale to nikam nevede. Speciální vodnosti. Takže je potřeba tohleto si uvědomit. Jak jednáme jako s dětma a jak jednáme mezi sebou. Taky, no, ale když nový oddaní přijde, je velice důležité si uvědomit, že oni nějakým způsobem prostě přišli jako odhodlaní, jsou něco dělat, ale oni neví třeba nic. My nemůžeme s nima jednat, jakože ví všechno, a když dělají chybu, tak prostě jako ty si mají. Vysvětlit. Je potřeba mluvit. Vytvořit ty vztahy. Na základě těch vztahů potom ho vést. Pomoct. Udělá chybu, dobře, každý dělá chyby. Tak vysvětlit, jak to udělat bez toho, aniž by tu chybu udělal. Jenomže proto je potřeba, abychom my věděli, jak to dělat správně. Ne, že prostě jsem někde četl, že to má být takhle, já nevím proč, ty taky budeš dělat takhle. On si dělá, proč tam na držubu, nechtej se, následuj. A jak dlouho bude následovat? To není vztah. Tam prostě jako to. Bude následovat do té doby, než my jsme silnější než on. Ale potom, když on bude silnější, táhni, říci na ho, tak já nebudu. Mě to nebaví. Protože naší chybou my jsme nevytvořili no, pro něho ty správné zážitky, které z toho měly. Protože pak nám se by měla být blízko. Blažena. Ale blaženost přichází taky z odříkání. To všechno musí být vysvětleno. Ne automaticky předpokládat, že to tam je, všichni to mají, a kdo to nemá, tak je mají. Každý má schopnost. My se musíme naučit, jak to rozpoznat tu schopnost a využít tu jeho schopnost, tu speciální jednu schopnost oddané služby a ocenit to. Fakt se lidi můžou úplně odevzat a dělat divy. Velice jednoduché, ale velice složité. No, dá se to? Měli bychom to aspoň zkusit. Protože všichni tady jsou, protože chcou odevzdat sami sebe Krišnovi. Chcou vykonovat na službu. Ale k tomu potřebujeme taky pomoc jeden druhého. Protože dneska někomu se vede dobře, někomu ne. Zítra to může být úplně naopak. Dneska někdo potřebuje pomoc. A my se rozhodneme, že mu to pomoc nedáme. Zítra to jsme my. A třeba taky nedostane. No a to je... Pak je to tragédie, když někdo prostě fakt potřebuje pomoc a nemá nikoho, na koho si může obrátit. No. Jo. Kompromis, že? Že vlastně, když chci někoho respektovat, tak musím
případ, že žijeme v komunitě, ale to třeba spoustu dětí, tak právě jsem o tom taky posledně mluvil, že udělat nějaký kompromis, jak ty děti budou teda vychovávat, že někdo třeba dává, nebo někdo nedává. Jaký je rozdíl mezi kompromis a adjustment? Kompromis a adjustment. Kompromis není dobré. Česká jako taky to jako takhle, jo? Myšlám. Kompromis je více jako negativní. Ale právě adjustment je přizpůsobit se v té situaci. To je důležité. Být flexibilní. Třeba chceš čentovat žáku. Tvoje dítě přijde, já mám hlad. Co udělat? Budeš mu to vyčítat? Asi jo. Ale proč? Když jsi flexibilní, tak to vidíš taky jako odrovnou trhnu. A nic nestrátíš. Jenom my jsme prostě někde tak tak zatvrdlí. Chci něco docílit, teďka chci dělat tohleto a musím to dělat. No a nic mě z toho prostě nemůže rušit. A jo, jako v nějakém ašramu to může dělat. A v jasné ašramu tam je hodně věcí, jak můžeš přizpůsobit té situaci. Skoro nic nepracuje, no, podle toho, jak naplánuješ. Nebo jo? Ale když jsi flexibilní, tak aspoň nebudeš kryt. Nezblázni. A pak se naučíš dělat takové věci dopředu. Nakrmíš děti, než budeš mentovat. Oni se vlastně těch šťastní. Je ode dál. Můžeš se věnovat na tomu, čemu teď. Ale když prostě je zanedbáváš, tak se okamžitě odrazí na tom, že ty nebudeš dělat co povinnosti stejně pořádně. Bude ještě víc rozrušený. Jo. A mě napadá jenom jako, že třeba někdy chceme, jak to řekla, třeba dám příklad ve vztahu, když přijdou mladší odaní a člověk by si říkal, páň, tak jim nějak pomůžeme, že jo, aby mohli jako správně praktikovat. A někdy víme, že by si chtěli vlastní cestou, že si třeba vybírají, že když se jim nehodí někdo, kdo jim říká něco, třeba pro jejich dobrou, a oni OK, a pak vidíme, jak jdou jinam a hledají si místo, kde postavit. Ideální je, když ty děti dokážeme vychovat od toho hraného věku. Když už tady přijde nějaký dospělý, tak už si sebou nese celý ranec podmíněnosti. A my se mu snažíme pomoct, a když nechce, tak nejde. A zase prostě jako jednat jako s dítětem. Někdy prostě něco mu jako nechat. Ať si sám zrealizuje, že to není nejlepší. Třeba pak narušuje, jak to řekla, fungování ostatní? No, tak zase musím jako rozlišovat. Když to je něčeho, co je jako tak, že narušuje ten chod a dělá ten něco, tak to nemůže jako být. A když to není něco tak podstatného, tak
Někdy je potřeba toho člověka dát někde jinde a učit ho někde jinde. Někdy prostě přímo v té situaci je to. Ale to je podle situace. Podle možností. Ale důležité je, že ten člověk by měl mít pocit, že vlastně nám na něm záleží. Já chci pro tebe to nejlepší, ale vidíš sám, tady to teďka nefunguje, musíš pracovat na tady tomhle. Jakmile toho docílíš, tak můžeme pokročit dál. Ne nevšimat si ho, nebo ignorovat takhle. Jo? Když člověk neváže ostatní, nerespektuje, znamená, že jeho problém pícha? Nejenom pícha. Pícha tam určitě je taky. Ale tam může být nějaký různý sled těch událostí, proč a jak se to stalo. Může třeba být, že on sám nebyl správně vychovaný. Byl abused. Zneužíván jako dítě. A pak nevidí prostě žádný důvod, proč by měl někoho respektovat. Ta poslušnost parampary vlastně se naruší. Dítě musí vyvinout respekt k rodičům, ale ne násilí. Respekt don't demand, but command. Demand nevinucovat a command. Command respect. Získat si ho, jo. Získáš svým vlastním přístupem. To je důležité. No a pak je to úplně přirozené. A když třeba jako vidíme, že někdo tam nemá, tak se dívat, proč a vlastně co se stalo. A snažit se vytvořit ten vztah, tak aby aspoň s náma třeba měl nějaký ten vztah, že něco na nás může respektovat. A pak se to dá v jeho případě potom jako rozvíjet dál. A když všechno vidí prostě jako černě, všechno vidí prostě jako, že nikdo není dobrý, nic z toho, tak nic neudělá. Čaušesku, on měl svoji armádu. To nebyla ta armáda, oni byli jako prostě jeho personální stráž. Ochranka. A oni byli schopni pro něj udělat cokoliv. Řekl zabij, on zabije. Bez přemýšlení. Jak si je tak jako prostě dokázal ochočit? Jak on to udělal, že vlastně on oni všichni byli sirotci. Sirotci na ulici, kdo se o ně staral? Nikdo nezajímá. Nebo nikoho oni nezajímají. On je sebral z ulice. On jim dal všechno. Zázemí. Tak oni se uprali jen na něho. Pro ně byl Bůh. Celá společnost se na ně vykašlala. Jenom on. Tak on je zneužil, ale to je ta psychologie. A proto oni se úplně odevzdali a proto byli schopni dělat cokoliv pro něho. Protože na nikom jiném záleželo. Nikdo se ani nestal předtím. No, a teďka oni. Musíme podívat, jak se postarat o to zázemí od daných. Jak se o ně postarat? Tak, aby nám na nich záleželo. A to se dá jako rozvíjet.
například, když správný, jaký správný postoj, když tobě ke mně například někdo chová nesprávně, nebo snaží ponížit, nebo jakou musí mít vědomí, protože říkají, že řekli mě, že moc pokorný, když tak, taky není dobrý, tak jaký v tom balans, jak správně to. Když tam je něco takového, tak je nejlepší si nějak vyříkat, jako prostě zeptat se. Ale ne je způsobem, jako, co je tu problém. No. Ne tak vyzývavě. Ale fakt se snažit prostě najít, jako, no, co ten problém je. Když ne třeba přímo, tak přes někoho se jako zeptá. A pak snažit se změnit náš postoj. Jeho postoj my změnit nemůžeme. Násilím určitě ne. Ale my můžeme změnit náš postoj k němu. Tak, aby on mohl změnit svůj postoj k nám. Když nikdo nechce, nic se nestane. A když aspoň jeden člověk prostě v tom stavu chce, tak pak se to může celé změnit. Ale když nám to nezajímá, a to nezáleží, tak potom prostě to nic nestane. A bude to horší a horší. Pochybnosti potom vedou k předsudkům. To je velice těžké vyléčit. Jo? Já jsem se chtěl zeptat, kdy se u dětí vytváří jakoby charakter. V jakém věku je to nejdůležitější období? Protože jestli můžu ještě, teď jsem nedávno slyšel, nebo manželka poslouchá nějakou přednášku tady jako západní psychologie a on tam víceméně ten pán zmiňoval, že nejdůležitější období je třeba do 5 let, kdy se nám vytváří nějakých 80% jako naší osobnosti. Ten charakter se vytváří od Garbana Sanskary. Teď, takže samskary mají zásadní vliv na ten charakter toho dítěte. Ale potom, jak to dítě se narodí, tak zase ještě silnější vliv má potom ta společnost. Jako my dáme příklady, do jaké společnosti on se dostane. Takže kontrola tohleto. Ale se nenásilím, ale raději prostě no, tím, že trénovat to dítě v nějakých zásadách. A to znamená strávit čas s tím dítětem, vysvětlit věci. Takže ten charakter se bude do ty kluky, do 25. Ale no, před pubertou, do těch 10, tam je to velice jednoduché. To se dá prostě velice jednoduše ovlivnit. Ale potom, jak začnu jako rebelovat, pak už je to složitější. A když ten vztah s nima nemáme, tak je to ještě složitější. Když všechno to je prostě jako založené na něco neudělá, dostane nařezáno, tak pak ten vztah tam není. A potom je velice těžké nějak budovat nějaký charakter. Tak je potřeba jako vytvořit ten vztah, předtím. A když on už jako v té pubertě jako bude rebelovat, ale my stále máme schopnost je ovlivňovat tím, že máme ten vztah. Takže když něco bude jako nějakým způsobem pro ně neřešitelné, nebudou mít otázky, tak nebudou se bát přijít a zeptat se. A když ten vztah tam není, tak oni prostě na stejně, když mu to řeknu, tak mi nařeže, tak to nepůjdu. Nikde se nezeptá. Ale budu to řešit. Budu to řešit s kým? Se zvrstevníkama. A co vyřeší? Hlopost. Ale my to neovlivníme. A pak jim nadáváme. Pak je trestáme. Ale je to naše chyba. Jenom, že vlastně tady kolo je takový, že to Prabhupád říkal, nebo že prostě ve vědecké společnosti, že do 5 let, že se ty děti rozmazlujou, že jo, a potom teprve se začínají učit. Ale vlastně podle toho, co jsem zmiňoval,
tak vlastně ten hlavní charakter se utváří už v tom jako věku, kdy si třeba připadáme, že ani neučíme, že jo? No, že dobře, jsou taky jo. Jako mimina více. To neznamená mimina. Prostě jako, no, že rozmazlujeme. A i to nikdy není špatné. No, ale třeba si s nima hraješ. Tím, že oni si hrají, oni se učí. Pro tebe to může vypadat jako ztráta času. Ale pro ně jako hraní může být jako zásadním přístupem k tomu, jak dosáhnout nějaké realizace. Tak my se musíme vžít prostě do jejich vědomí a snažit se posílit, no, pozběhnout jejich vědomí. Ne odbývat. Jo? Takže ne je to vidět, že my musíme jít na jejich úroveň vědomí a tak být jako děti, abychom si mohli hrát s dětma. A můžeš si hrát jako dospělí dětma, ale takovým způsobem, aby oni to pochopili, aby oni z toho těžili. A to znamená, třeba pro tebe to může být veliké, ne utrpení, ale oddychání. Že třeba zorganizovat nějakou hru, která se jim líbí. Třeba nějaká ta organizace vezme třeba několik dní. A ta hra třeba vezme půl hodiny. No. Ale ten zážitek těch dětí z té hry je takový, že oni budou velice vděční. A pozdvihne jejich vědomí. A utuží to tvůj vztah. Já jsem chtěla zeptat se, v jakou věku začíná vychovovat úcta dětí k starším? Jak, jestli tohle s tou pubertářským věku nefunguje, úcta k starším, jak to možná změnit? To je od začátku, od narození. To dítě má úctu k mámě, že ta máma okrmí. A máma učí prostě jak na záchod a učí ho všechno. Někdy prostě jako třeba trochu vadí, ale to není neústa. Musíme učit, jak rozlišit mezi formal a informal. Formální, neformální. Jo. To je velice důležité. Pak je můžeme učit prostě, jak ten respekt. Respektovat první jako mechanicky. A vidíš, že jsme takový, že je, no. No. Že do chrámu, no, tak dám dávat, no, tak jdi prostě. Jdeš v pohodě. Nenásilně prostě to. Tak ty dáš poklony, tak dítě taky to chce zkusit, tak dá poklony. Tak pochválí. Nenásilně. No a tím způsobem vlastně my... A vysvětlit, že my do chrámu musíme no, dát poklony. To dítě se zapamatuje. Třeba neokamžitě. Někdo může jít měsíce nebo takhle, ale tak když prostě jde do chrámu, tak se poklonit. Úplně třeba někdy nevědomně, jako prostě běží někde tam a aspoň třeba běží, to pochmaně, ani se nepodívá, běží dál. Vypadá to jako velice mechanické. No ale to je v pohodě. Ten návyk a ten návyk později se dá spojit s tím, proč to vlastně děláme. Až ta inteligence se rozvine víc, tak on se zeptá, proč vlastně dávám ty poklony? Mě to zdržuje, no, běhá. No, jak začnu ptát, tak prostě vysvětli. Aha, no jo. A jestli už po bátě? Už předtím, jako podle toho, jak začnou ptát hlavně. My bychom jim měli podpořit nebo vést k tomu, aby se ptali. Ale když se začnou ptát, tak musím mít čas na ně, abychom odpověděli.
Ne, teď se neptej, no. A co pak nemusí za to vůbec, no. Vždycky musím mít prostě čas na to, abych mi dokázal odpovědět. Vlastně příkladem, prostě dělat věci dohromady, vysvětlovat. No. Jsem tě viděla, že jsi třeba nevzdal poklony na božstvom, když jsi šel do chrámu. Proč? Toho jsem zapomněl. Tak nezapomínej. Nebo, a to musím? No jo, jo, my to děláme. Prostě fakt jako dialog, prostě mluvit. Vysvětlím mu takovým způsobem, aby on pochopil, že je to o něm, ne o nás. Ne, že když on nevzá poklony, tak mu nařežu. A raději prostě jako, no, tak aby on to pochopil. A někdy to musí, někdy to jde roky. No. Stokrát, tisíckrát to musím zopakovat, to samou věc, neudělá to. A pak to třeba uděláš 1001krát, on to pochopí a od té doby to by dělal pokaždé. Jo. V jedné z vašich lekcí jsem slyšela, že děti se mají vést k samostatnosti, ale zároveň vlastně oni musí být pořád jakoby, nebo důležitý princip je, že jsme pořád na někom závislí. Tak jak to udělat tak, aby potom oni neměli svoji hlavu a už přestali poslouchat jako... Když jsou děti malé, tak nemají příliš jako nezávislost. A my musíme vyberit pajc. Úzce s nimi být, pozorovat je a vést je přímo. Ale když něco udělají, tak nebýt příliš přísný. Protože je to naše chyba, že oni něco udělali. My jsme nedávali pozor. Jak oni rostou, tak oni chcou být prostoru. Tak potom my jim dáme ten prostor. Ale budeme vyžadovat responsibility, zodpovědnost. Tak je budeme učit prostě, jak teda být, můžou nezávisle jako dělat, ale jenom z zodpovědnosti. Ne bez zodpovědnosti. To je přirozený vývoj. Tak zase jako záleží na tom individuálním nitiku, jak se tomu přizpůsobit. Hare Krishna. Já jsem chtěl, že je 9 hodin a nic znamená, že máme nějaký plán, nějaké sestrává, nějaká návštěva. Já bych chtěl jenom pokusit to daní, že si máte pořád ještě nějaké otázky, ač byste se narážili, něco se trochu svrzíte. Bude dávat poslední lekci, takže jste samozřejmě všichni srdečně zváni jako na ranní lekci a bude ještě prostě vlastně bude... Můžu pokračovat tam, jestli jako jsou otázky, můžu začít otázkama. Já ještě Gornitáky. Já Gornitáky. Já Gornitáky. Já Gornitáky.